Pan Michal Jón je historicky první sekretář České asociace profesionálních golfistů PGA of Czech. Pane Jóne, přijměte prosím naší gratulaci k této funkci a poprosím vás o pár slov k tomu, co tato funkce bude obnášet. Dobrý den, tak v první řadě to, co to bude všechno obnášet, se teprve bude tvořit, protože bude následovat setkání s Petrem Nitrou, prezidentem České PGA a předpokládáme dalšími členy výboru České PGA. Budeme se snažit najít přesnou náplň práce, která teď ze začátku není formulována jako full-time job. Budeme hledat kompetence sekretáře PGA, budeme hledat pracovní zařazení ve směru k výboru, ve směru k prezidentovi. Můžu se jenom domnívat, že budeme vycházet ze standardních schémat, takže můj předpoklad je, že se budeme pohybovat standardních záležitostech, to znamená, že generální sekretář PGA bude pravá ruka prezidenta PGA Petra Nitry, že to bude spojující prvek mezi Petrem Nitrou a ostatními členy výboru a zcela určitě generální sekretář je osobnost loajální vůči politice České PGA, tím bych asi začal. Budete mít možnost aplikovat některé své vize na chod České asociace profesionálních golfistů? To je, omlouvám se, velice předčasná otázka. My určitě jsme měli v minulosti, vzhledem k tomu, že jsem pro Českou PGA několik let pracoval v různých pozicích, možnost bavit se o různých vizích, o různých věcech, které by byly velice dobré pro celý český golf. Nicméně teď se omlouvám, ale moje vize, byť určitě s nějakými vizemi do výběrového řízení, jsem vstupoval před měsícem a půl, tak je velice předčasné o nich hovořit, ale osobně samozřejmě doufám, že se mi podaří některé vize naplnit a dotáhnout do konce. Budete se nějakým způsobem podílet na spolupráci PGA s Českou golfovou federací? Opět se omlouvám, taky možná předčasná otázka bude záležet na tom, jaké kompetence a mantinely nastaví výbor PGAC v čele s Petrem Nitrou. Nicméně jsem na to určitě připraven, možná budeme říkat i vybaven dostatečně, protože jsem působil v různých funkcích STK, České golfové federace několik posledních let. Každopádně musím říct, že bych se na tom velice rád podílel a myslím si, že právě teď nastala ta doba, kdy Česká golfová federace a Česká PGA budou potřebovat několik různých společných platform, kdy třeba spolupráce generálních sekretářů může být jednou z nich, protože máme před sebou olympiádu v Riu a vynikající Klárku Spelkovou a je potřeba, aby komunikace mezi oběma subjekty Českou golfovou federací a PGAC nabrala na obrátkách, aby se stala pravidelnou. Jste mezinárodním rozhodčím, jste šéfredaktorem časopisu Forgolf, vedete velice navštěvanou pravidlovou poradu na golf.cz, jste členem regionálních STK. Co z těchto funkcí budete muset kvůli sekretaření omezit? Součástí osobního pohovoru s členy výboru České PGA byla konkrétně tato otázka. Nakonec jsme došli k závěru, že minimálně pro tento první rok, kdy spolupráce na bázi nebo funkci generálního sekretáře s výborem PGA a s Petrem Nitrou není definovaná jako full-time job, takže jsme pro minimálně tento první rok dokázali zachovat všechny moje současné činnosti tak, aby synergicky spolupůsobili. Samozřejmě jsem připraven věnovat tolik času, kolik bude potřeba právě České PGA, aby funkce generálního sekretáře byla naplněna. Pane Jóne, jmenován jste byl včera a kdy se ujmete své funkce? Tak, protože to přípravné období jsem se už pokusil popsat a bude určitě probíhat teď minimálně několik dalších týdnů a bude určitě velice intenzivní z hlediska definic těch mantinelů, kompetencí, povinností. 1.5. je stanoveno to oficiální datum, kdy se jméno moje spojí s titulem prestižním pro celý český golf. Já se nesmírně vážím toho, že se mi podařilo uspět ve výběrovém řízení s titulem generálního sekretáře PGA Czech. Pane generální sekretáři PGA Czech, dovolte mi, abych vám opět gratuloval a těším se na pravidelné setkání s naší kamerou, kde se vás budeme ptát na život v PGA a další věci s tím související. Já se určitě velice těším na spolupráci se Severem Gold.cz, která už dnes probíhá v rámci pravidlové poradny velice pravidelně a intenzivně. A samozřejmě, že bych chtěl popřát všem kolegyním a kolegům golfistům,
kteří jsou pravidelnými čtenáři a návštěvníky serveru golf.cz, co nejlepší a nejúspěšnější sezonu 2011.